performance mých rukou je dosti důležitým prvkem v té instalaci, protože jsem skutečně použila svých vlastních rukou a vlastně jsem do nich přenesla jakousi energii a je zcela jedno, jestli ty ruce jsou ruce nebo jsou to lidi, prostě to prochází tím mezičasem. Velmi důležitou taky součástí, myslím, a pro mě byla práce se zvukem. Tu jsme natáčeli u pana Jara Kosigy, tak jak ty ruce natahují vlastně gumu, která svým způsobem v určité části připomíná vlajku, tak ten příběh vlastně se také týká něčeho podobného. Tak se mi dostala do rukou fotografie, a to sice z revolučního roku 89. A na té fotografii je zobrazena situace, kdy všichni stojíme na Letenské pláni jako jeden muž obrácený směrem k tribuně a obrovské pole rukou přísahá. A to mi zůstalo tak nějak jako diapozitiv v mým mezipaměti. A významně to ovlivnilo tu moji práci. Je velká škoda, že duchovní a humánní věci a hodnoty, které jsme měli tak úžasně nastavený v roce 89, vlastně tak rychle vyprchaly a velmi mě vlastně trápila situace v té věci, že nemůže mít vlastně taková doba nějakou historickou dějinou možnost delšího trvání. No a tak se někdy jako ptám sama sebe, ale i všech, i nás všech, co jsme to zažili, kolikrát jsme tak i osobně, protože se nás to osobně doopravdy všech týká, takhle přísahali s vírou a nadějí, že to prostě bude šťastná doba a že se nemůže nic zlého stát.